Ahoj děti, na straně nadepsané E plný kruh jste ve čtvrtém cvičení četli slabiky. Pojďme je i psát. Ano, připravte si sešit s pomocnými linkami, já budu diktovat slabiky, vy je budete psát a já po chvilce je napíši také pro vaši kontrolu. Tak jdeme na to. První slabika, poslouchejte. Me. Uvědomte si, jaký je tam motýl a na kterou kytičku poletí. M. Tak, je tam motýl. M, který letí na kytičku E. Napsal jsem me. Zkontrolujte. Výborně, máte to správně. Tak teďka kousíček mezera, protože opět každá slabika má svůj domeček. Další slabika, poslouchejte. Lá. Prodloužil jsem to schválně, aby jsme na něco nezapomněli. Tak jaký je ta motýl a na jakou kytičku? Nám přilétl. Výborně, vidím, že ho někdo už má napsáno, tak mohu opisovat od vás. Vidím, že jste napsali motýla l, který přiletěl, čili hned vedle napsaná kytička. Ne krátké, ale dlouhé a. Tak, napsal jsem slabiku la. Výborně. Tak, další. Ma. To jsem řekl krátce. Ma. Motýl. Kytíčka. Teď jsem vám trochu pomohl. Tak, ma. Píšu motýla ma. Který letí na kytičku A. Napsal jsem slabiku Ma. Výborně, ještě dvě slabiky nás budou čekat. Další. Vynecháváte mezeru, píšete motýla a potom kytičku. Už vidím, už můžu od někoho opisovat. Děkuji. Motýl, letí na kitičku. E. Čárku máte. Pokud jste zapomněli, tak se poučte ode mě. A poslední slabika mi mezera námezera a vypíšete. Le. Le. Takže motýl. L. Přiletí na kytičku. A tentokrát krátké E. Napsal jsem slabiku le. Výborně. Zkontrolujeme, zda to máme všechno správně. Dívejte se do vlastního psaní, jestli tam máte Me, jo, la, je tam čárka, ma, le, opět kontrolujte čárku, le, výborně, tak to byl diktát, slabik.